vítejte u ranních příprav plesu. Profesionálové už se vztekají. Nyní se v našem seriálu vrátíme ke sledování opic v zajetí. Tento makak se již na naši chovnou stanici zvykl a hraje si s paspartovým nožem. Nyní vidíme, jak si šimpanz dokáže zapamatovat řadu čísel. 608, jak je to dál? 733999. Výborně. Máte někdo banán? Ale jo, aspoň pomeranč. Ne. Vypravíme se do hlouby samotné školy. Sledujeme mistra při práci. Dochází nám barva. Došla nám barva. Pojďte se už blíží a já na něj bavnu.